Od čtvrtý už to nepřetáčím. Takže čau, já jsem Lenča, vítám se dnešního videa a dnešní video bude další top 7 a tentokrát za srpen. Jdeme hned na kategorie, abych to nějak nezdržovala. První kategorie je kniha. Opět mám dvě knížky, opět jsem jednou přečetla a druhou dnes jsou to takhle tyhle ty dvě. První je teda Hvězda od Alex Flynn a druhá je Hledání Aljašky od Johna Greena. O obou dvou budu mluvit v Čteme s Lenčou, který zase zavedu. Určitě se na tohle video počkejte, protože tam bude spousta zajímavostí o těchto knížkách. Dva píseň. Za srpen jsem si hodně oblíbila Amnézii nebo Amnéžu od Five Sos neboli Five Seconds of Summer. Tři random věc. To už jsem tady trošičku naznačila, je to tady ta flaška nebo sklenička spíš. Je to i s tím úžasným brčkem. Teď v tom mám teda čaj, ale jen si do toho dělám hlavně smoothie. Čtyři zážitek. Jako zážitek mám teda příměstský tábor u koní, byli jsme tam jakoby u taťky, takže nebudu říkat kde. A bylo to fajn. Pět aplikace. Jako aplikaci mám za tenhle sem měsíc Instagram. Vím, že není nějak nový nebo takhle, ale Instagram se si teď hodně oblíbila. A tady takhle někde. Budete mít i jakoby screenshotlou, jak se tam jmenuju a takhle, abyste mě tam poznali. Šest film nebo seriál. Zase je totálně nejvíc jasný seriál a to je PLL neboli Pretty Little Liars. V překladu Prolhané krásky. Já jsem už druhý série, 23. nebo 4. díl. A pořád mě to prostě hrozně baví a potřebuji vědět, kdo je A. No a má to 6 sérií nebo 7, teď nevím, a prostě je to úplně boží seriál, takže určitě se na něj podívejte. Dám vám ho do popisku videa, tam, kde ho sleduju, a od 4. série je to anglicky s titulkama a pak myslím, že od nějaký 5. nebo 6. série je to celý anglicky. A tak jedině si prostě tu angličtinu procvičíte a jde tomu jakoby rozumět, i když ne úplně přesně, ale jde tomu nějak jako rozumět. 7 oblečení nebo boty. Podle mě to tady už vidíte, nevím, ale jsou to moje konversky. Vypadají prostě úplně bombově. Hodí se naprosto úplně ke všemu a hlavně ta terkesová nebo co to je, prostě jsou hrozně hezký. Myslím, že to nepůjde vidět, ale i tak. Ale já jsem se je teďko vyčistila, takže jsou pěkný. Mám tam teda batu, protože takhle velkou nohu zase tak jako nemám. Ale ty boty jsou hrozně super, jediné, co mi na konverskách vadí, jsou ty nejvíc dlouhatánský tkaničky. Ale jinak jsou ty konversky naprosto super a děkuju moc Péti, že mi je prodala. A normálně ty konversky myslím, že stojí 1500 a mě je Péťa prodala, ne koupila. Prodala jenom za 500, takže to jsem prostě nemohla nechat a děkuju moc Pétě. Tohle by bylo už celý video, doufám, že se vám líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Be happy, smile, bye! Takže čau, vítám z dnešního videa a dnešní video je další vlog, další prázdninový deník, na mě tady svítí sluníčko. A dnešní prázdninový deník bude teda z Šumavy.